Jenomže pak mě začala brnit noha, nejdřív ke koleni, pak až ale k nártu. Čili ti to vlastně vzalo takovej ten tvůj takový rituální aktivitu, díky který si dokázala opustit páru, vypnout na chvilku hlavu. Nemohla jsem začít chodit do schodu, nemohla jsem sedět, nemohla jsem stát. Jak silná byla ta bolest, to omezení v tom nejhorším momentě? Opřít se o tu levou nohu nešlo, to nebyla vůbec jako síla. Chci, aby ta spolupráce byla fakt jako co nejvíc efektivní. Teď už je to lepší. Už se o tu nohu i opřu. Už se snažím jí podvědomě nevynechám. Zdení, mohla by se teda, prosím tě, jenom v krátkosti představit? Ne úplně jméno, ale spíš jako co děláš, kolik ti je, jaký děláš třeba sporty a vlastně s jakým problémem, kdybys mi to měla jenom v pár větách popsat, si za mnou přišla. Se jmenuji Zdena, jsem zdravotní sestra, je mi 51 let. Sporty... No, podotknout, že vypadáš mnohem na míň. Sporty od malinka dělám různý, nebráním se ničemu, takže poslední roky chodím do posilovny, což mě hrozně baví, silový trénink, jezdím na kole, občas si jdu zaběhat, turistika, v podstatě taková všeho chuť, kromě adrenalinových sportů, ty ráda nemám. A problém nastal ten, kdy najednou mi začalo bolet koleno. Já jsem myslela, že jsem si něco udělala s kolenem, když jsem scházela jednu túru z kopce dolů, jenomže to se tomu nějak nepodobalo. Jenomže pak mě začala brnit noha, nejdřív ke koleni, pak až ale k nártu a nemohla jsem začít chodit do schodu, nemohla jsem sedět, nemohla jsem stát a v podstatě to brnění bylo celodenní. No, tak jsem se to snažila rozcvičit, takže opět zatížit, jenže to nepomáhalo, bylo to tak otravný, že mi to jeden čas budilo i ze spaní, že jsem nemohla spát. No a vyhlídla jsem si na Instagramu, jak člověk hledá cviky, že jo? Jenomže to provedení asi není úplně tak, jak by mělo, protože nikdo nedohlíží. A začala jsem sledovat různé ty stránky, nebo ty různý influencery, já to nevím říkat, omlouvám se. A s tím byl vlastně i ty, jako, a chvilku jsem sledovala a když to rozcvičení a takový to nějaký nebo různý cvičení nepomáhalo, tak jsem tě zkusila oslovit. Ty jsi psal, napiš mi problém, uvidíme, jestli se ta spolupráce bude moc být. Takže jsem to zkusila. Nepíš normálně. A jak dlouho tě to vlastně trápilo do té doby, než jsi se odhodlala, že mě oslovíš? A co všechno si do té doby třeba konkrétně jako vyzkoušela, aby ti s tím pomohlo, ale nefungovalo to do té doby? Jsi nějaký léky, třeba nějaký jako protahování, jak jsi říkala, o těch influencerů, nebo i třeba nějaký doktory, jestli si navštívila a tak? No, bolelo mě to od srpna. Vlastně jakoby, od srpna. Což je v tuhle chvíli to je kolik? To je tak čtvrt roku. A zkoušela jsem to rozběhat, rozcvičit ve fitku. Prášky jsem nebrala, já jsem taková kovářová kobila, nemám to moc ráda, ale v podstatě mě zachraňoval ibuprofen v nejhorších situacích. Čili i ty, když jsi jakoby v tom pečená, máš to před očima v práci a víš, že to úplně není jako nejlepší řešení do sebe cpat analgetika, tak není to řešení, že jo? Ale stejně prostě ten stav jako takovej, že tě to donutilo třeba, aby se mohla vyspat si ten ibuprofen vzít, že se to prostě bez toho nedalo úplně fungovat. Protože to jenom potlačím bolest, ale v podstatě to neřeší to, co mi to bolest vyvolává vlastně, že jo? Prášky nefungují. No a k doktoru jsem nešla. Došla jsem, až když mě donutil ty jít, aby jsem s tebou mohla spolupracovat. Tak jsem musela na ortopedii, kde mi pan doktor dělal různé polohy s kolenem a vytáčel mi nohu do strany, aby zjistil, jestli to koleno je nebo není a řekl mi, že není. Když mě pak šáhnul do toho jednoho místa na zadku, tak bylo jasný, že je úplně asi jiný problém. No. A kde přesně byla ta lokalita, kde si tu bolest cítila? Kdy to bylo obvykle horší, jako jestli to bylo třeba celý den konstantně stejný, nebo jestli to byly nějaký okamžiky, nějaké aktivity, po kterých to bylo hodně horší, naopak co ti třeba ulevovalo, jak se to chovalo? No, byla to lokalita, nebo ona ještě trošičku je tadyhle nahoře hmatatelná, nahoře, v horní části jako zadku.
Takže někde jako v té oblasti hyžďových svalů? No, v té Hm. horní spíš. A dlouho jsem nevydržela sedět, tam se to zhoršovalo. Hm. Když jsem chtěla stát, tak opřít se o tu levou nohu nešlo. To nebyla vůbec jako síla a vystřelilo mě to jako do nohy. Jako zvednutí ze Hm. dřepu už od srpna nemůžu. To nohou prostě, Hm. tam není síla, ať bych chtěla. Hm. A dlouhý stání mě vlastně taky neprospívalo, no a u cvičení nohou, no to už mě pak jakoby od toho září, kdy jsem zkusila to rozcvičit, nešlo. To už jsem ani nedělala. To jsem věděla, že je špatně. A když to bylo vlastně takhle jako závažný, jak moc ti to zasahovalo do tvýho každodenního života? Jako nevím, spánek, práce, sport, rodina. Co ti to jako vzalo, ten problém z tvýho života, co jsi měla ráda a najednou si to nemohla dělat? No, sport mě to vzal. Spánek? Sport. Sport. Spánek, to bylo ze začátku a já jsem to tlumila tím ibuprofenem na noc, abych se vyspala. Ale co jediný, jinak jsem fungovala tak nějak jako normálně, ale vzal mi to sport, To protože byla jedna taková jako věc, která tě z toho tvýho jakoby dost stresového zaměstnání vlastně si díky tomu dokázala čistit hlavu a tak jako se odreagovat. je tak, jsem to vždycky měla odreagování. Sport, že? Čili ti to vlastně vzalo takovej ten tvůj, jak to říct, takový rituál nebo tu aktivitu, díky který si dokázala opustit páru, vypnout na chvilku hlavu a ten adrenalin ze sebe trošku dostat ven. No. Když bys měla říct na škále od 1 do 10, kde ta 1 je jako úplně nejmíň a 10 maximum, jak silná byla ta bolest, to omezení v tom nejhorším momentě a třeba během toho běžného dne oproti tomu, jak je to teďka, potom asi měsíci a kousek spolupráce? No, to bylo to největším. Já bych si troufla říct, že mezi 7 a 8, abych mohla ještě fungovat, protože normálně jsem jako fungovala. Takže to byla někde taková nějaká hra na snesitelnosti, na který se dá ještě jakoby fungovat, ale prostě bylo to hodně intenzivní. Já říkám, že mám práh bolesti docela vysoko, takže Jak je to dneska? dneska Na té škále, kam by ses dneska to? kolem 4, bych to tak řekla, kolem 4, když je ta noha jako Hezky. asi jo, kolem 4, víc ne. Teď neberme to, že ty si teďka byla vlastně nemocná, že jo, tak si nemohla cvičit, ležela si, tak se to zhoršilo, tak dejme tomu těsně před tou nemocí, než se to vlastně teďka akutně zhoršilo zase zpátky trošku, tak to bylo někde na té 4, nebo to je teď? Teďka bych řekla, že mezi 4 a 5 po té nemoci, kdy jsem měla krizi, kdy ta noha asi i to únava, všechno k tomu přišlo, ale před tou nemocí už jsem byla úplně nadšená, že budu za chvilku zase dát. Ono prd. Tak to do 4, to víc ne, 3 až 4. Bylo úplně báječný. Super. Já si myslím, že jsme jako za ten měsíc a kousek udělali obrovský kus práce, protože jako z té 8 na 4 to schodit, to musí být určitě obrovská úleva. To je super. Ježišmarja. Vzpomínáš si na tu naši první vstupní terapii? Co tě tam třeba jako překvapilo, nebo co se ti líbilo na tom průběhu? Vnímáš to jako, že to tam je jako důležitý, že jsme se viděli aspoň na poprví? No to určitě. To jsem byla ráda, protože kdyby to tam nebylo, tak bych se určitě zeptala, jestli můžu přijet osobně, protože mě potřebuju jako vidět i tak jako s kým budu spolupracovat. A asi mi bude sympatický, pardon, ale je to tak. Jo, a co mě překvapilo, že jsi docela vysoký, to nevypadá na těch videích. A prostě asi modrou okej, takže paráda. To vyšetření, co jsme dělali a na co jsme přišli, tak ten závěr pro tebe, který jsi odnesla, je to něco, co jsi jako věděla, tušila, nebo ti to vlastně kdyby najednou vysvětlilo tu situaci víc a líp si třeba díky tomu pochopila ten problém a co je potřeba s tím dělat? No, já jsem to tušila. Tušila jsem, co mám za problém. Když se řekne fyzioterapeut, tak víme asi, co to všichni je, nebo kdo jsme to zažili. Já jsem měla jednou úraz ruky, takže rázové vlny, magnet, blabla, což jsem řekla, že na takovýhle věci chodit nebudu. Osobně tomu moc nevěřím. A
tak mě překvapilo, že to vlastně jako rozcvičíme, jako Mhm. cvikama. A musím říct, že úplně nelehkýma. Tam Mhm. poznat, jak to tělo je na každé straně jiný, což je Mhm. jsem poznala v té posilovně, když si vezmu do každé ruky jednu činku, že to tělo je slabý na jedné, slabší na jedné straně, ale ty cviky jsou docela těžký, ten zadek, co mi dáváš. Nečekala jsi, že když vlastně ke mně přichází z bolesti, že budeš ještě absolvovat další bolest u cvičení? No, Vnímáš to pozitivně, že vlastně jako se do toho pustil tímhle stylem, že to jako nechci jenom protahovat a uvolňovat, ale že fakt chci jako po tobě celkem silové věci a určitě si všimla, že to třeba jako z týdne na týden přibývá prostě na aha, intenzitě. no, A vždycky, když mi řekne, že je něco super, že to bylo celkem lehký, tak ti to ještě přidám a pak toho lituješ, že jo? hm. Vnímáš to pozitivně a jako produktivní, že to šlo tímhle s tím vlastně stylem se řešit? Ano, protože už když jsem šla od tebe a to jsme si tam zacvičili jenom, v podstatě jenom jako ukázali jenom, Mhm. tak už z těch schodů se mi šlo líp. Mhm. Neřekla, ale už z těch schodů vašich pár, oni nejsou moc vysoký, jsem Mhm. pocítila, že se mi jde líp. Jo, asi To to je. poznala se díky tomu vlastně, jak jsi vždycky v té práci, kde ty schody jako musíš běhat, tak se tam na nich hodně trápila a ode mě, když jsi odcházela, tak to vlastně už bylo znát, že to je jiný, než jsi Jo, zvykla. no, Mhm. protože mě trápily schody jak nahoru, tak a samozřejmě i dolů. Mhm. Že to, když jsem šla k tobě nahoru, tak to prostě bylo víc citlivý, než Mhm. skoro se běhla. Kdybys mohla třeba říct, jak vlastně ten tvůj individuální plán vypadá v rámci toho našeho online mentoringu, co tam vlastně je teda za věci, jak to vlastně celkově probíhá ta spolupráce? Plán? Ty Hm? mi vždycky plánuješ na určitý dny, který se dohodneme trénink a já vlastně v podstatě je na mě, jestli to splním nebo ne, ale protože Hm? chci, aby se ta noha, protože nechci, aby mě ta noha otravovala už Hm? dost, tak já si ten trénink vždycky splním a vlastně na těch stránkách, které s tebou sdílím, ty tréninkových, Hm? odfajfnu, že mám cvik splněný a napíšu k tomu, když chci nebo nechci, prostě k tomu napíšu koment. Jestli se mi líbí, to nepište, protože vám zvýší tréninky, a nebo jestli je to, jestli mě u toho něco bolí, To je mě dobrá to je poznámka. Když mi někdo napíše, že to bylo super a že to bylo třeba, nedej bože, jednoduchý, tak jo, to tam je to, no. No, je to takže pravda. a vlastně jednou za nějaký čas se domluvíme na hovoru a to zkonzultujeme mezi sebou. Hm. A co třeba takový to, jak se mi, když jsem po tobě chtěl, abys mi vlastně natočila, narazil jsem na tvou zábranu v natáčení se, kterou si překonala, skvělou bariéru, ale jak se ti třeba líbí ta možnost mi vlastně ten cvik, který doma děláš, natočit a že já ti na to dám zpětnou vazbu, abych tě prostě opravil, jestli to děláš dobře. No to je fajn, protože některé cviky se člověk neubrání a dělá je blbě. No to může Hmm. jako cítit, že to není úplně Hmm. ono, ale nemám tady zrcadla třeba jako ve fitku, když cvičím doma a nemůžu se zkontrolovat, takže je to moc Hmm. fajn, když překonám tu bariéru a natočím se. Hmm. No. Já za to máš pochvalu a v tom si myslím, že jsi udělal úplně největší pokrok zatím. A, ale jak často teda doma cvičíš, nebo doma, nebo ve fitku a co ti pomáhá jako udržet tu disciplínu, aby si to prostě dodržela ty tréninky? Je to ten můj zdvižený prst, že kdybys tam měla, kdybych u tebe viděl křížky a že to není odfajknutý, že tě budu bombardovat, jakože halo, co se děje, nebo co je vlastně, jak často cvičíš a co ti pomáhá teda u toho jako vydržet? Co tě motivuje? Teda tréninky 3x, 4x týdně, což je teda na mě dost, protože já jsem fitko opravdu dojít nezvládala víc jak 2x, 3x s těma směnama nikdy. Mhm. A co mi pomáhá? No tak dělám to pro sebe, že jo. Já nechci, aby mi Mhm. ta noha bolela Mhm. a když ti to odfajfknu nebo neodfajfknu, to je úplně jedno, a nebo cvičím, no tak stejně šidím sama sebe, ne tebe. Takže Mhm. To je vlastně jako jeden z bodů, který já jsem se snažil si co nejvíc ověřit,
než jsme spolu vůbec začali jako spolupracovat, že do toho chceš i fakt na 100%. Protože, jak to říkáš úplně dobře, ty to děláš pro sebe, mně to je vlastně v zásadě jako jedno, protože já to nepoznám, jestli jsi to fakt odcvičila nebo ne. Jo, prostě dáš mi, že to máš hotový a když to nemáš hotový, tak jako co? Jo, mě to neublíží, ale tím, že prostě chci, aby ta spolupráce byla fakt jako co nejvíc efektivní a mělo to super výsledky, tak jsem si proto i tak jako důkladně zkoumal a jako jsem se tě ptal, jestli jsi fakt jako rozhodnutá prostě se do toho pustit naplno, jestli na to třeba máš jako časové možnosti, jestli máš co já vím, nějaký třeba limity, které by tomu mohly bránit se do té spolupráce teďka pustit. A vlastně bylo i celkem náročný a musíme to dělat takový jako z týdne na týden kvůli tvým směrám, abys to měla prostě individuálně přizpůsobený. Vzhledem k tomu, že máš prostě nevím, denní, noční, ne? Směny, že si to střídá nepravidelně, takže tohle je jako fajn, že si vždycky řekneš prostě, hele, tyhle ty 3 dny prostě třeba můžu cvičit a i se mi třeba líbí, že když ti to nevyjde, tak si to vlastně odjedeš jiný den, napíšeš mi to a funguje to. Takže to byla taková nepřímá pochvala pro tebe. Děkuju. Zdení je něco, na čem jsme se z tvýho pohledu třeba zasekli během té naší spolupráce, co bylo potřeba upravit, nebo na čem ty ses vlastně zasekla? No, jediný jsem nevěděla, jestli ti to bude vadit, když si budu přehazovat ty tréninky podle toho, jak mě to vychází mezi těma směnama. Protože se přiznám, když jsem po té směně unavenější a s těma nočníma, když mám třeba 3 za sebou, ono se to tam špatně jakoby padá, tak jediný to, ale jinak jsme se nezasekli, si myslím snad na ničem, já nevím, když o něčem. Tak mě napadá vlastně asi jenom ta nemoc tvoje, což vlastně jsme nemohli nějak extra ovlivnit. Tam si dostala ode mě jedině tip na super lektvar, na ten Samaha z Ginger Shot. To je pecka, viď? Ano. A nezabilo mě to. A nezabilo tě to. Ale jinak si jako, že to jde celkem dobře, no. Kdy jsi třeba poprvé cítila, že se to jako láme k lepšímu, prostě, že to jako, kdy jsi jako začala naplno věřit tomu, že to prostě spolu zlomíme a že to půjde k lepšímu. Byl tam nějaký takový jako aha moment? No, po těch prvních cvičeních, protože jsem si říkala, že když to můžu takhle zatížit, protože odporová guma není nic lehkého, takže se to může jako zlepšit. No a ono po pár Takže vlastně hnedka po té první terapii, co jsi u mě byla osobně, tak už si jako cítila poprvé, že to jako půjde. Jo. Věděla. Jaký třeba konkrétní změny, jako hmatatelný nebo pocitově si zaznamenala za ten první měsíc ty naší spolupráce? Třeba rozsah pohybu, nebo síla, držení těla, nebo zvládání nějaký zátěže, která ti předtím prostě dělala problém? No, hlavně při protahování jsem to poznala, protože tam byla, tak sám jsi viděl, že překážkovým sedu ta noha mi prostě nedovolila se jako jít dolů. Já měla pocit, že se mi to tam prostě v tom místě něco už kubne a strašně to bolelo. A teď vlastně dá se říct, že na té noze už na ní lehnu, když jako se protahuju. A to je ten hmatatelný, jakoby ta věc, co bych řekla. A vlastně jako ten dřep u tebe, protože pro mě je největší problém stát ze dřepu a byl největší problém ne ze dřepu, ale už byl stát i z křesla, protože jsem se opět opravou nohu o levou, to vůbec nešlo. Tak už je to lepší. Už se o tu nohu i opřu. Už se snažím jí podvědomě nevynechám. To je super. Ještě chvilku mi to říkej, začnem dělat dřepy na jedné noze. Ne, to ještě nezvládnu, to zcela jistě ne. Jsem pracovala u lékárny ve dřepu a stát mi pomáhal kolega, takže to ještě ne. A co třeba, jak tě to vlastně hodně omezovalo i v té práci, tak je to pořád jako pro tebe omezující, nebo už to zvládáš jako daleko líp? Ne, to už se nebojím, jako že bych běžela po schodech někam nebo šla rychle. Ne, to už si myslím, že půjde. Určitě to ucejtím, ale nebudu se bát, že mě někde v průběhu na schodech klinkne koleno a já sebou jako praštím. To už ne. Takhle už ne. To je bomba.
neklinkalo jako koleno, ale píchalo tam tak nepříjemně. Ono se nedá popsat. Jako brnění, píchání, něco. A třeba ohledně toho sportu, ve kterém tě to omezovalo, je něco, v čem jsi ještě teďka limitovaná, nebo... Bála bych se dělat teďka silový sport, protože jsem cvičila nejvíc na spodek, samozřejmě, jako každá holka. Takže jako nějaký těžký dřepy, myslíš, hip thrusty, nějaký stroje a takové věci? Ale ráda vždycky Bulhary, to byl můj oblíbený cvik, to bych neudělala. Teď určitě bych to zvedla. A kde mě to limituje, je můj milovaný tanec. Já ho utancuju, ale moc dobře vím, že druhý den ta noha teda, ta se teda ozývá. Reaguje na to, viď? Jak to máš ty úterky? Hodně. Když jsme tam dali nějaký cviky, kterýma posiluješ ty lejtka, tak já doufám, že to jako zlepšuje, ale tam si myslím, že nám ještě nějaká práce zbývá udělat v těch dalších měsících, abychom ten tanec, ten je podle mě jako pro tebe důležitý, abychom to poladili, no. Čím se jako i dostávám vlastně k otázce, protože to spolu dost souvisí, co to vlastně udělalo i s tvojí psychikou, nebo s tou jako jistotou v pohybu? Cítila jsi předtím, že tě to jako i psychicky prostě něco bralo, to vlastně to onemocnění nebo ten problém, který jsi měla, a cítíš se jinak i po téhle stránce? Nemohla jsem cvičit a já ten pohyb prostě potřebuju. No a když ho nemám, tak nejsem dobře naladěná. No řekni tak. No a prostě mám chuť víc na sladký, na zákusky, prostě potřebuju se jako uklidnit, no. Tak... Čili vlastně ten sport byl pro tebe takový nějaký únik od toho, že se psychicky jako ulevuješ nějak jinak a ten jakoby jiný únik je přes nějaký dobrůdky. Přesně tak. No, okay. Protože... Zlepšilo se to už? No, pracuju na tom. A až se opravdu přesvědčím o tom, že budu chodit do toho fitka cvičit, a že jsem měla taky takový, jako, že jsem přestala tam vlastně jako chodit. Byla to moje taková 2x, 3x do týdne rutina, když jsem vstala, nasnídala jsem se, měla jsem už svoji hodinu, takže v 10 jsem se vypravila do fitka, protože v tuhle dobu většinou odchází na obědy nebo někam. A tam jsem si odcvičila svoji 1,5 hodiny i s kardiem. A šla jsem domů, takže vlastně takový 2 hodiny pro sebe jsem měla od těch 10 do 12. A to vlastně jako nemám teďka, takže mě to jako chybí. Chybí. Takže to zkusím. A do toho fitka, ale ženu. Jo. A vlastně já to mám spojený s procházkou a dneska bylo třeba krásně, takže já jdu pěšně, to mám 15 minut, takže je to ještě krásná procházka, i rozehřátí a vlastně můžu se hned vrhnout do cvičení. No? Jaký 2, 3 doporučení bys vzkázala sama sobě zpětně, dejme tomu někde na počátek toho tvýho problému, kdyby jsi prostě něco, co jsi uvědomila, co by si zpětně sama sobě třeba poradila, abys začala řešit dřív, nebo jinak, nebo něco takového, co tě napadá? Že silový sport je moc hezký, ale nejde jenom o vzhled, ale jde i o funkčnost svalů. Na to jsem zapomněla a dřela jsem asi víc, než bylo zdrávo, protože tohle ten problém určitě neznik takhle. Jsem si ho koupila. Co taková regenerace? No. Tam má asi taky roli, že? Určitě. Naučit se jako víc jakoby odpočívat, nebo když se zatížím, musím se někde vyrelaxovat. Ale na tom pracuju, to si myslím, začíná dařit. No, pak ten problém asi nesušit tak dlouho, tajit si ho pro sebe a neříkat, že si to zvládnu sama, když už to dojde do takovýhle míry. Začala bys to dneska řešit dřív, kdybys byla znova v té situaci? Myslíš si, že by ti to pomohlo to i dřív vyřešit? Úplně nevím, ale třeba by se to tolika nezakouslo, kdybych to ještě neskoušela rozcvičit. Poslím. No, to asi tak. Jaký jednoduchý návyky ti třeba nejvíc pomáhají k tomu, aby vlastně tě to nebolelo, aby si třeba ulevila? Nebo jak to máš prostě nastavený třeba ty? Co děláš, když cítíš, že se to trochu ozývá, nebo
co děláš, aby se to vlastně jakoby udržovalo třeba s menší bolestí nebo bez bolesti? Když se mi to ozývá, tak teďka jsem vysledovala, že to je při únavě. Mhm. Když počívám, tak když jsem víc unavená i celkově, jako když méně spím, když mi Mhm. víc hlava, než by měla, tak se snažím sklidnit. A opravdu si jako sednu, vezmu knížku a odpočinu si. To je hezký. To to jako asi tohleto teďka se učím, no, nebo mě jakoby prospívá. Odpočinout. Nějaký i přes tu hlavu prostě celkově to tělo jako naučit se sklidnit a nebýt pořád v takové tenzi jako ve střehu. Mhm. To je určitě důležitý. Co bys vzkázala někomu, kdo má jako podobný problém nebo stejný problém jako ty? A třeba váhá, jestli má do takovéhle spolupráce jít nebo nejít. No, já si myslím, že váhat vůbec nemusí a hlavně si to nenechat rozjet jakoby hodně, protože já jsem čekala asi skoro 2 Mhm. měsíce, no, vlastně 2 téměř. Mhm. A a jestli se někdo jakoby někomu líbí, někdo jak pracuje, tak ho oslovit prostě co nejdřív, protože i spolupráce na dálku jde, když je Mhm. ten zájem z obou stran o tu spolupráci. To je takový jako vlastně klasický, nebo taková nejčastější námitka, že ta moje práce, kterou dělám osobně, se buď nedá, nebo dá dělat velmi těžko jako na dálku s někým. Máš na to jiný názor? Máš pocit, že to jde? No tam jde to, ale jak říkám, musí chtít obě strany. Ono Mhm. tam je velký sklouzávání k tomu, hlavně asi u klientů, že mě nikdo nevidí Mhm. a vlastně si to můžu ošulit, že jo. Pro Můžu koho si říct, myslíš, že je teda takováhle spolupráce, ten online mentoring se mnou, pro koho si myslíš, že to je vhodný? A pro koho naopak třeba si myslíš, že to není úplně jako to, co hledá? no určitě to je hodný pro ty, kteří jsou přesvědčení o tom, že chtějí. A Mhm. chtějí naplno a prostě, tak když to řeknu takhle úplně, tak když si to chtějí zaplatit, tak ale Mhm. proto musí něco ještě k tomu udělat. Jako ten Mhm. druhej na té straně to neudělá. Udělá tu Mhm. práci, dá návrh a když já ho nebudu chtít splnit, tak ho nesplním. Mhm. No a toho nechodí nikdo, kdo se rozhodne, nebo kdo není úplně přesvědčený. I o Čili, té spolupráci na dálku. čili někdo, kdo třeba má pocit, že když si to zaplatí, takže se ta všechna práce udělá pak sama za něj, že ho prostě třeba ty peníze sami jako o sobě, když si něco koupí, můžou vyléčit, tak pro takový lidi to úplně není. Naopak To pro určitě ne. někoho, kdo je jako do sebe ochotný investovat i to úsilí, nejenom ty finance, ale i třeba nějaký ten čas a tu práci, tak pro toho to vhodný je. No Čili určitě. Tak za mě je to jde. třeba jako hrozně důležitý pochopit, že člověk je prostě za to zdraví zodpovědný sám, ne nikdo No, jiný, a že to řešení musí člověk hledat hlavně jakoby sám u sebe a nepředávat tu zodpovědnost vlastně na nějaký třeba odborníky nebo na někoho jiného. Že mhm. jo, že když to řeknu třeba na nějakým úplně jiným příkladu, když někdo je kuřák a má problémy s plícema, tak zodpovědnost toho jako plicního lékaře není, aby ten člověk měl zdravý plíce. To je zodpovědnost prostě toho pacienta, který si to tím kouřením způsobuje sám. Ano, Takže tohle je vlastně jako, když bych na tu otázku, co jsem ti položil, měl odpovědět já sám, tak tohle je podle mě jako úplný základ a myslím si, že jak už tě znám, tak se na tom jako se mnou úplně shoduješ a jenom vlastně díky tomu, že ty kromě té nemoci si nevynechala jediný prostě cvičení, když ti to nikdy nevyšlo, tak si to odcvičila o den později prostě a jenom díky tomu, že vlastně k tomu přistupuješ takhle na 100% a víš, že tu změnu musíš prostě udělat ty sama, že ji za tebe nikdo neudělá, tak to má takovýhle prostě výsledky, což pak funguje dobře jo, a máme z toho oba dva radost. jo. Jo. No je to tak. Je to na Proč každém bys, z nás. Ne. proč bys teda doporučila vlastně tu naši spolupráci někomu jinému? A co bylo třeba jinýho oproti tomu, co si už zkoušela předtím? No, doporučila bych ji
že jsi příjemnej i k lidem, jsi příjemný, ten přístup tvůj je fajn, vysvětlíš problém, takže při našich rozhovorech nemluvíme jenom o tom, jestli cvičím blbě nebo jaký jsou cviky, ale dáváš mi tam i slajdy, kde mi vysvětluješ, proč to Mhm. vlastně všechno děláme. No, protože to pomáhá. Ty cviky, co mi To je základ. dáváš, protože víš, co děláš. Mhm. Tak proto. Skvělý. Jak jsi na mě vlastně narazila? To je taková jako otázka, na kterou jsem se možná mohl zeptat jako první. Jak jsi vlastně Jsem se přišla na to, že takovouhle službu nabízím? No to na Instagramu na mě vyskočil. Protože jak jsem sledovala ty protahovací cviky, že jo, a takový, tak jsem Mhm. si hledala, čím bych ten problém mohla vyřešit, tak Mhm. co to se nabízí, no a tak mi to nabídlo tebe. Tak jsem si Mhm. tě dala do sledování a A ty vlastně jsi jsem tě řekla, má modrý oči, jdu se podívat, co má na profilu. a tak bylo vidět. To jsem zjistila, když jsem přijela za tebou. Ale tak nějak jsi to i tam vysvětloval Mhm. a jakoby v popiskách, tak mně to přišlo všechno sympaticky, ty, všechno, tak jsem tě oslovila potom. A když jsem napíhnul tu nabídku, tak jsem prostě se rozhodla, že to udělám. Zdeně, jsi Teda moc hodná, že jsi na mě udělala čas. někde, no prostě Děkuji ti za peníze. ten krásný rozhovor. Já doufám, že ještě máme před sebou více jak půlku, tak doufám, že to bude tímhle s tím skvělým tempem i teďka po nemoci, že se do toho vrátíme a že to bude dále stoupat vzhůru. Mimochodem, pokusil jsem se ti nabídnout pár dní, kdy se třeba jenom jako odpočneš a ulevíš a nebudeš mít tolik silového cvičení, ale i přesto, jak moc si na to silové cvičení občas stěžuje, že to je náročný, tak jsi mě absolutně jako nedala možnost ti ho sebrat a dát pryč. Ne, Takže, já ne. takže naskakujeme zpátky a těším se, až si dáme to. Těším se, až si zase dáme vědět, zavoláme. Jsi moc hodná a já se s tebou teda tímhle s tím loučím a kdyby něco, tak si píšem. Jo, Určitě, kdybys něco potřebovala. Tak jo. určitě. Tak čau. Měj se hezky. Ahoj, ahoj.